Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smash vám přináší Doctor Who. Legendární sci-fi seriál konečně i v komiksu. Dnes se připravte na cestu modrou policejní budkou, která je zevnitř větší než zvenčí a která pod dohledem tajemného doktora cestuje prostorem a časem. Není proto divu, že si našla cestu i do Smeše. Zastavit ji může pouze jediná věc. Aktualita. Přibližně před 2 týdny se objevily první reakce díky novinářským projekcím na druhýho Deadpoola. No a moc slavně to nedopadlo. Týden na to se však objevily zcela nové reakce a ty naopak pěli jen chválu. Tak zatraceně dělá Deadpool bordel v reklamní kampani i u projekcí? Je tohle snad nějaký další geniální tah? No my doufáme, že to tak je, protože neúspěch bychom tomuhle ruďákovi fakt nepřáli. Je jen málo seriálů, které by měly delší vousy než Star Trek a přitom by stále čile kmitali po světě a dávali mladším kolegům na budku. Jedním z takových nezničitelných meduzalémů je seriál s klamným jménem Doctor Who. Seriál začal mát diváky už v roce 1963, v dobách, kdy televizní obrazovky servírovaly jen černou a bílou barvu a kanály by spočítal na prstech jedné ruky i desperát dvouprsták Billy. Už v té době se s bzučením zhmotnila telefonní budka a z ní vystoupil doktor, který se nejmenoval Who. Ano, hrdina je prostě jen doktor, nic víc. To Who, čili kdo, tvůrci do názvu vložili čistě proto, aby bylo hned jasné, že nepůjde o medicínský seriál a že to bude pořádný sci-fi. Doctor Who pochází z Anglie. Je směsí pulpové bizarnosti, humoru a hororu plný bizarních protivníků. Oživlé figuríny, zombie s plynovými maskami na obličejích, démoni dětských kreseb, vražedné reality show, mimozemšťané ukrývající se v tlustých lidech. Tvůrci přišli i na geniální fígl, jak nespojit seriál s jedním hercem a tudíž nebýt v loji, když se ten herec rozhodne, že chce odejít. Doktor se totiž dokáže reinkarnovat. Když je těžce zraněný, prostě se zrodí v novém těle. A aby to bylo ještě zajímavější, zrodí se i s novým ohozem a novými charakterovými vlastnostmi. Zůstává mu jen vášeň pro cestování, podivínství a sonický šroubovák. Takovýhle hit se samozřejmě musel projevit i v jiných žánrech. První komiksy se objevily už v 60, ale šlo jen o krátké příběhy. Poprvé se to pořádně rozjelo až později, v letech 70. a 80. kde se už na Doktorovi začali podílet i slavní komiksoví autoři jako šílený Grant Morrison či tvůrci soudce Dredda, Pat Millis a John Wagner. V komiksech se objevilo mnoho památných postav, včetně měňavého tučňáka Frobishera. A i když si dali komiksy na chvíli pohov, tak s novými doktory se vrátili v plné parádě. Nakladatelství Titan vydává příběhy 9., 10., 11. i 12. doktora a občas se vrátí do minulosti a stříne si něco s TARDISovým veteránem. Takže je vážně z čeho vybírat. Napište nám na e-mail soutěž@krev.cz, jaký je váš nejoblíbenější Doctor Who. Výherce se může těšit na komiks 12. Doctora Who Terraformer. Jako předmět nezapomeňte uvést soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. Tak to bychom měli. Oklepejte si mimozemský prach z podrážek a naštivte knihkupectví, abyste si našli vlastního doktora. Protože pokud si nepospíšíte... Exterminate! Pořad Smash ti přináší živý mrtvý. Knížky, které odstartovaly zombie šílenství.